kominík. Ahoj, vítá vás Janča. Dneska u nás byl kominík, kominíček, kominík. Byl černý jako můj vraník. Kominíček, kominík. A prý jmenuje se Dominik. Kominíček, kominík. Jo, kominík. Černější než můj koník. Snad pro štěstí kominíček dal osahat svůj knoflíček. Zranila jsem si prsteníček, vytáhnul bílý kapesníček. Snědl kčupavý bochníček, nabídnul za to doutníček. To je zážitek pro deníček, občas je vášnivý bubeníček. Nemá prostory na koníček, ale je šikovný zahradníček. Prý zasadil 100 mrkviček, hoví si tu nejeden králíček. Je tam i ubreptaný ptáček, i spoutu okrasných kytiček. A prý má doma 5 kočiček, s nimi mrkne na večerníček. Když vyhřátý má domeček, který ochrání jeho psíček. A tak muž věnem Dominik, kominíček, kominík, na mém štěstí spoluviník. Kominíček, kominík, naštěstí to ani nebyl synik. Kominíček, kominík, celou svou